milí hosté, dovolte mi, abych vás přivítala na naší zahradní slavnosti. A vítáme potleskem naše berušky. Ne, mec, une.
je určitě Mac. No co jiné? Máš Mac? Je to Mac. O, toto je kivý. To je pyžamo Mac? Máš pyžamo? Ne, ne, ne. Tričko? Krasný. Dobrý. Tak vám něco dáme do toho. Tady co máš bombony? Dej mi bombony jeden. Kaž. Jo, to je s traktorem, jo? Nebo s autem, jo? Tak vladě, že jo? Tak jsou jo? To babičky jsou. A to ti to dělá správně. Tak jdem na tu zmrzku, jo? Dobře.